Takže k zachycení té části stanice jsem nakonec musel použít na stanici, na hlavní části stanice ukotvený Sojuz 4, což sice je vojenský stroj, ale to vám nevadí, že? A teďka vlastně akorát doletala k tomu jednomu dílu a uděláme záchyt. Tady se krásně, tady bude krásně vidět ten funkčnost toho dokovacího portu. Vlastně zasunutý a předokování se samozřejmě musí vysunout. Tak. Pak už bude vyveden vlastně s celým tím souledím doletět k té stanici, ale na vyzkoušení tady tohleto bohatě stačí. Je to všechno samozřejmě dostupné v modu Tantares, tady v podstatě všechno základní jsou jenom solární panely. A hlavně teda ta rukovací sonda je výborná věc, krásně funguje. Což si tady předvedeme, protože nebudu používat to nastavení do zákrytu. Ale využijeme právě možnosti tohoto poměrně realistického systému. Tady vlastně jedna z části Tantares, jak už tu kabina obsluhuje dvoumístná, tady palivo je nádrž storage modu, tady jsou vlastně baterie, takže jak jsou zasunuté do sebe, tak zvolna moc nefungují, takže je zadokováno a teď vlastně stačí, protože ještě pořádně nejsme připojeni. Takže vlastně stačí klasicky sestavit do zákrytu bez jakýchkoliv větších problémů a krásně nám to pasuje, teda doufám, že jsou naproti sobě vchody, jo. A stačí zasunout dokovací ten a už to máme spojené. Delta V, ta bude trošku horší teďka, 500, to je pro radost. Takže protože tohle máme hotové.